Vysílat už nebudeme asi dlouho, protože před budovou je sovětská pěchota, která již jistě brzy obsadí budovu Československého rozhlasu. Pět sovětských tanků jezdilo před budovou rozhlasu a bezdůvodně a svévolně poráželi stromy a najížděli do lidí, kteří stáli na chodnících. Bylo od rána dopraveno do nemocnic vozy záchranné služby na 25 raněných z míst kolem budovy Československého rozhlasu Václavského náměstí, z Klárova i odjinut. Jde vesměs o zranění způsobená střelnou zbraní. Bohužel jsou také mrtví. Tento magnetofonový pásek se zachoval pro historii a také proto, aby popřel slavné latinské rčení, kterému jsme se snad všichni učili ve škole. Inter arma silent muse, ve válce mlčí muzy. 21. srpna v roce 1968 byla válka se všemi hrůzami a ničením, co k ní patří. Tady v těchto místech, kde teď stavební dělníci budují nový rozhlas, sovětská armáda bořila a zabíjela občany, kterým stálo za to položit život za svobodu slova. 21. srpna 1968 byla válka a muzy v ní rozhodně nemlčeli. Pane Fischere, já vám teď něco pustím, to budete vy před 40 lety. Výzvu kulturních pracovníků, kterou jsme dnes už vysílali, chceme teď doplnit verši známého českého básníka, napsanými v dnešních dopoledních pohnutých hodinách. Tak už jste tady. Vítejte. Vítejte jak letní hosté z hlubin mrazu. Vítejte nám po starém obyčeji s pancířem chleba, s tímto krystalem slzotvorné soli, jež rozežírá vše, co padlo z nebe. Vítejte v láskyplném obětí, v němž praští kosti, sákne krev z plodů na sklonku výsluní a znovu hluchoněmí s hluchoněmými. Pane Fischere, vzpomínáte si na tu chvíli? Připomeňte nám tu situaci, jak to tehdy probíhalo. Na tu chvíli nelze zapomenout. To nejenom, že mi připomíná rok co rok rozhlas i televize ve svém vysílání, ale víte, já jsem se narodil do 21. srpna a očekával jsem něco úplně jiného od toho dne. Šel jsem do práce s takovým uvolněním, že dobře, tak si tam trošku zavzpomínáme, zaveselíme se malinko, aby nám ta noc utekla. A znovu osiky. Osiky, které se otřásejí při pouhém pomyšlení na jidáš. Na úsvitě zařičel kohout. Zapírám, že jsem vás kdy znal. Zapírám po druhé, po třetí. Ty chodby byly plné ruských vojáků, pozuby ozbrojených a neustále slídili, čekali, protože nevěděli, odkud se vlastně vysílá. Oni chodili po budově rozhlasu a pořád neobjevili tu skrýž, to místo, odkud to revoluční hlášení je vysíláno. Takže se lidi rozešli po baráku, šli na galerii, protože tam šikovní lidé uměli předělat to technické zařízení tak, že to je takový veliký panel, v něm jsou různé kabely zapíchané a oni to vzadu proletovali, naši technici, takže vpředu, když ti Rusové přišli a vytrhali ty kabely z těch dířek, tak se vůbec nic nestalo, to už bylo vzadu spojené a umožnilo to vysílání. My jsme samozřejmě získávali zprávy různým způsobem. Spousta lidí měla za úkol kontaktovat, koho mohla, včetně teda vládních činitelů, kteří nebyli uneseni do Moskvy, včetně parlamentu, který se sešel, včetně zpráv z regionu a tak dále. Ale takové to celkové vysílání,
To nám v podstatě umožnila naprostá náhoda, poněvadž v takovéto situaci jsou náhody, někdy náhody hrajou pozitivní roli. Náš generál Procházka, velitel západního okruhu, byl spolužák toho sovětského generála, který okupoval Plzeň. Tak se spolužáci dohodli, že československá armáda zajistí v Plzni bezpečnost a že Rusové se tam do toho nebudou moc vměšovat. Takže tím pádem jsme uchovali jedinou galerii v Plzni, přes kterou jsme mohli propojovat potom všechno, Ostravu, Brno, Liberec, a díky tomu jsme měli zajištěný celostátní vysílání. Na úsvitě zařičel kohout. Zapírám, že jsem vás kdy znal. Zapírám. Všichni předrážděni, až bych řekl nervově a psychicky, z toho, že vysíláme, řekl bych, z Vlčího hroupěte, z budovy, která, kde se můžou za chviličku dít osudové okamžiky, věci. Takže já myslím, že jsme to s tím Jirkou Valentou a nakonec i ty verše četli v té atmosféře, která v nás určité obavy, určitý strach, já se k tomu neváhám přiznat, ale i určitý vztek na to, že došlo k tomu, k čemu došlo, že jsme byli obsazeni a že dojde ještě k horším věcem, než byl obsazení rozhlasu, obsazení Československa. Ve stovkách hodin záznamů ze srpna 1968, ve kterých dominují válečné zprávy a politická prohlášení, nás nejvíce zaujaly 2 minuty poezie, jako umělecká miniatura uprostřed válečného zpravodajství. Tisíce prohlášení, výzev, pokynů a rezolucí zapadlo mezi tím do zapomnění. Báseň, z jejíhož přednesu běhá i po 40 letech mráz po zádech, si ale i hned vybavuje každý, komu jsme ji z archivního pásku pustili. Tak už jste tady. Vítejte. Vítejte, jak letní hosté z hlubin mrazu. Vítejte nám po starém obyčeji s pancířem chleba, s tímto krystalem slzotvorné soli, jež rozežírá vše, co padlo z nebe. Ta báseň je silná, je dobrá a zapůsobila, jak jsem to teďka slyšel, a slyšel jsem to i tenkrát a vzpomínám si na to, tak dobré verše v takto vypjatých chvílích určitě jsou působivější než všechny řeči redaktorů, politiků a tak dále. A v neděli, v poledne, předpolednem jsem dostal nápad, na ten jsem pyšný, jsem říkal, víte co, lidi už toho musí mít plné hlavy, musí být znechuceni, otráveni. Pojďte, budeme vysílat a budeme dělat, že tu nejsou, že se nic nestalo. Tak jsem si vybral takový verš o tom, jak se chová dítě. Člověk se narodí a hned křičí. Nikdo mu nerozumí, ale všechny potěšil. Tady jsem já, řve člověk, přišel jsem žít. Jsem tu dobře, narodil jsem se u dobrých lidí, ve slušném století, nevedu náhodou válku, je tady zrušeno otroctví, mám správnou barvu kůže, vhodný původ, smím dýchat, tak děkuju. Vítejte v lásky plném obětí, v němž praští kosti, sákne krev z plodů na sklonku výsluní. Mezi 9. a 10. hodinou středy 21. srpna 1968 obsadili budovu Československého rozhlasu na Vinohradské třídě stovky sovětských vojáků s kulomety a jinými těžkými zbraněmi. Pracovníci rozhlasu měli mnoho důvodů obávat se, že budou zastřeleni. Před rozhlasem už totiž ležela desítka mrtvých spoluobčanů. Jak se ukazuje, mohla být právě báseň proklínající třikrát proradného přítele o ním pomyslným prstem na spoušti. O Rusech je známo, že poezii neobyčejně milují, váží si ji. Já sám jsem byl 2x v životě v Rusku a v obou případech jsem viděl v parcích sedět lidi, kteří čtli poezii, čili tam má poezie ohromný kredit. Já nepředpokládám, že by tuto báseň slyšeli ty vojáci, kteří
kteří na Vinohradech se snažili okupovat rozhlas, ale určitě měli nějakou monitorovací službu, určitě o tom věděli. A právě Rusové, kteří mají v sobě zakořeněno, že jsou absolutní dobráci, kteří přinášejí světu jenom dobro a jenom blaho, tak je musí strašně štvát, že nějaký poet s nimi nesouhlasí a stává se jejich vragom neboli nepřítelem. My jsme neustále celá ta 60. léta rozšiřovali prostor svobody informací a nakonec ta od takového 60. roku už jsme měli jenom dva limity. Nemohli jsme kritizovat Sovětský svaz a naše politbyro a naše partajní šéfy. Na Úsvitě zařičel kohout. Zapírám, že jsem vás kdy znal. Čili možná právě proto je tam víc toho lehkého možná tremola nebo toho lehkého ponoření se do těch větších hloubek, protože ta báseň je skutečně výzvou, není jenom tragedií nebo obavou z té tragedie, ale je v ní i výzva k odporu a k rovnému postoji, nehrbit se, bojovat. Uvědomoval jste si i něco z toho, že by to pro vás mohlo mít potom později neblahé důsledky, že jste se zrovna ocitl v téhleté chvíli u mikrofonu? Ne, to vůbec ne, to jsme si snad nikdo neuvědomovali. Víte, byly nám občas předhazovány takové věci a zejména mě to říkali při výslechu ve věznici v Praze Ruzyni, ti soudruzi v těch kožených kabátech, tak byste si tenkrát chtěl zahrát na hrdinu, že jo? Jako ti vaši předchůdci v tom květnovém vysílání. Jenže tenkrát to bylo jinak, než to bylo teďka. To byli hrdinové, ale vy jste zrádci. Pro mě to byla nejkrásnější rozhlasová doba, nejkrásnější dny, protože zaprvé nebyla cenzura, nebylo vlastně šéfů, nám nikdo nemohl přikazovat, že to mám říct, to mám vynechat. A byla to doba, kdy všichni uměli dělat zázraky. No, technici byli naprosto geniální, protože ty kluci, kteří nedokázali za týden spravit magnetofon, najednou dokázali neuvěřitelné věci, prostě propojovat rozhlas po celé republice, vytrhat kabely na galerii a spojit je pod mašinama, takže galerie hlídali samopalníci a galerie fungovala, než teda potom obsadili už celý rozhlas a nebylo možné vysílat nic, ale nikdo pak nechtěl věřit, že jsme to neměli všechno připravený, ale my jsme neměli připravený vůbec nic a v tom byl ten úspěch. Kdyby to bylo připravený, tak to selhalo. Dokonce si potom dělali někteří lidi legraci, že kdyby okupace trvala díl, tak budeme mít i barevnou televizi, která tehdy ještě nebyla. A znovu hluchoněný. Udivilo nás, že tuto báseň jsme nenašli v čítankách, třeba v kapitole Poezie bojující. Po jménu jejího autora jsme museli poměrně složitě pátrat v internetu. O interview jsme nestáli, za básníka přece hovoří samo dílo a otázky typu mistře, jaké jste měl pocity, když jste to psal, by byly v našem případě zvlášť nechutné. Přesto jsme autora tak do paměti milionů posluchačů vryté básně chtěli vyvést z anonymity. Zadali jsme 10 gymnazistům otázku, koho byste hádali za pisatele tohoto díla podle vašich čtenářských zkušeností. Jediným faktem, který jsme studentům sdělili, bylo, že báseň byla vysílána rozhlasem anonymně v den okupace 21. srpna 1968. A tady máme výsledky. 3x Jiří Suchý, 3x František Halas, 2x hádali gymnazisté Jaroslava Seiferta, a 2x označili jako autora Karla Kryla.
Potěšilo mě to v tom směru, že je to svědectví o tom, že ti mladí studenti, kteří nevěděli, z kterého roku ta báseň pochází, mají také ponětí o české poezii a slyšeli někdy nebo četli některou z Socových básní ze sbírky Torzo naděje, která vznikla po Mnichově v roce 1938. Při našem pátrání po autorovi oné básně jsme samozřejmě nemohli minout ani pracovnu paní Jany Klusákové a se stejnou otázkou. Víte, kdo je autorem té básně? Já to vím náhodou, protože já ty verše znám. A je to Antonín Brousek. Pro mě Tonda Brousek. My jsme jeden ročník a studovali jsme spolu na Filozofické fakultě. On dělal obor čeština, ruština a já jsem dělala obor ruština, čeština, takže jsme se nutně setkávali. A Tonda byl, nebo on je, mimořádně nadaný básník. A tyhle ty verše do dneška prostě mě jde mráz po zádech. Je to neuvěřitelný, to je takový vytrysklý verš. Vidíte? A je k nevíře, že to hned čerstvě zaznělo téhož dne. A tenkrát všichni byli u rozhlasu, všichni poslouchali rozhlas. Rozhlas všem říkal, co mají dělat, co nemají dělat. Lidi taky to poslouchali. Nejenom, že to slyšeli, ale poslouchali. Mistře, my jsme se pídili po tom, kdo by mohl být autorem té básně, kterou jste také slyšel, a jedním z těch jmen, které tam padlo, bylo právě vaše. Jiří Suchý, jste autorem té básně? Je mně to hrozně líto, že nejsem autorem té básně, poněvadž je krásná a rád bych se teď k tomu tady konečně přiznal, no ale to bych lhal. Troufnul byste si říci, kdo by tak mohl být autorem? No, abych řekl pravdu, abych byl úplně pravdivý, já bych si to troufil říci, poněvadž už jsem se to náhodou dověděl oklikou. A říká vám něco jméno básníka Antonína Brouska? No, jméno Antonína Brouska mě samozřejmě říká, znal jsem jeho dětskou poezii a tak, ale hlavně my jsme spolu měli jednou společný program v televizi, kde byl on, další básník Kainar a já. Myslím, že se to točilo v Brně, byl to docela zajímavý program a tam jsem se s ním seznámil a bylo mě s ním velice dobře a myslím, že jsme obdobná krevní skupina. Nevím také, co se může stát, ale v každém případě ten rozhlas je strašně, strašně důležitá instituce. V těžkých chvílích je prostě naprosto nezastupitelný. Člověk by řekl, že možná v té době ani nebude mít umělec myšlenky na to, aby skládal nějaká umělecká díla. Inspirovala třeba vás ta doba k tomu, abyste vytvořil nějaká umělecká díla? No tak mě inspirovala k tomu, že jsme vystupovali s Jiřím Šlitrem na scéně. Já jsem tehdy se vrátil urychleně z emigrace a že jsme skřísili písničky Voskovce a Wericha, které najednou začaly být nesmírně aktuální. Psali jsme takový ty vývězky, co všude se potom lepilo. A vím, že tam ti naši výtvarníci, kteří to pečlivě psali, tak psali, milujeme hrdinný rozhlas. A ten Břeťa, který to psal, Břeťa Šebek, tak se mě šel zeptat, jestli hrdinný jsou dvě na. Doufejme, že nebude nutno tento okamžik překonat. Na úsvitě zařičel kohout. Zapírám, že jsem vás kdy znal. Zapírám po druhé. Po třetí. Thank you.